Ahoj Free, zdraví vás Defy u deváté části Let's Play na hru Outlast. A předešlá část byla fakt hektická, musela jsem utíkat o 106, nechápu, jak jsem se dostala tam, kam jsem se dostala, jsem někde na záchodech. Upřímně, za nima podle mě je takový dost divný doktor, který nám říznou pastičky a já ho slyším. Já nevím prostě, co mám dělat. Já se nechám asi dobrovolně zabít, protože on neodejde. On tam není. On je za těma dveřma. Dýchat. Where the fuck is he? On zmizel. Tamhle. Ale ten klíč, já nevím, kde je. Tak ho přivolaj. Prdele. Jsem jí zrovna. Tady díra. Zase! Já jsem ho zabít kameru, nějak to nevyšlo. Jsou tam asi tři místnosti. Nevím, kde by takový klíč mohl být. Fakt netuším. Baterek je dost, což o to jako jo, ale... Já prakticky nepotřebuji. Tady jsou ty záchody jedny, jo. Že jo? Jo. Tady ten klíč prostě není. Tak tady zůstaneme a počkáme, až nás někdo přijde zachránit. Tamhle odsud jsem přišla. Tady to prostě někdo zařval u mě venku. Tady to prostě někdo musí být. Jo, tak tady vždycky skončím, protože on vyleze. A tam bude. Támhle jsou druhý záchody. Ne! To tam musím otevřít. Au! Ale už aspoň znám cestu. Dvakrát mrtvá. Kde ta sakra je? Jep. Já si tady tlostu počkat. Tlostu se otevřu. Tamhle co? Baby! Červená je zde.
zamčeno? Obviously. Musím jít sem, ale já nevím, jak se tam dostat asi, že jo. Možná, že z druhé strany tam jsou zadělaný ty dveře. Co je tohle? Rádio, fajn. Každopádně sem on nechodí, ten smrad. That's locked. That's not good. Krvička by tady byla. Tak jdeme na zpátek tady k tomu psychušovi. Já ho nenávidím. Jak já tě nenávidím. To je jedna místnost. To je ta druhá místnost. Tady něco je. Tady jsou ty zákony. Like this. Jdu rovnou tam. Jdu rovnou tam. I'm going there. Bože můj, klávesnice, blbni mi někdy jindy, please! Tady ho nepřeskočím, fajn! Stop, kill me! Oh my god! A tady nejsou dveře, já jsem ho chtěla zastavit. That's not cool. Ne! Já ho musím někam zavřít. Běží? Dělej! Otevři to! Aren't you a slippery little fucker? Oh god! Já musím nějak potají. Chtěl bych ho to zavřít tady v tom. Třeba hledám fakt špatně.
Hele. Help me. Tam nikdo nepřijde. Fuck it. Tak pomalu. Takže za mnou, jako fakt, že... Tady nic není. Ne. Ona přivolává. Oh, I'm a closer. That's who I am. Lena Bialecki. Máš kam caps lock? Tam musím jít. Nebo tamhle. Tam ne, já musím jít sem. Sakra, tam je lída. Kam sice běžím, ale běžím. Je za mnou. Co se nám povedlo? A už se na nás brousí. Určitě tam bude. Takže se mi to savene. Tady. To jsou ty dveře, které jsem nemohla otevřít. Radši nechám jedno, kdyby mě náhodou honil. Jo, to jsme tady.
Peach! Well, you got it! Kudy běžím, debil? Nic nevidím, ale vím, že tady... jsou záchody. Kudy jsem to sem vlezla? Tudy. To neskočím. Obsazeno! I'm not giving up on you. What the fuck is this? Are you okay? Okay, já si myslím, že tady tlustu část tady ukončím. Yes. It was funny. Teď já nevím, co budu... už vím, polezu tam a nevím, co se bude dít dál. Každopádně doufám, že se vám tlusta část líbila. Jestli jo, tak mi dejte palce nahoru. Jestli ne, tak mi dejte palce dolů a mějte se úžasně skvěle, krásně a příště zase. Ahoj, freaks, ahoj.